Tak, dámy a pánové, už tady mám Radovana Somíka, autora třetího gólu. Nicméně já se vrátím ještě k tomu začátku zápasu. Tam přeci jenom bylo to hodně ostré, hodně vyostřené, bylo tam časté vyloučení, dokonce i nějaká bitka. Trošku vás pak soupeři i zatlačili po tom prvním střeleném gólu. Co se tam vlastně stalo na tom začátku, že to bylo tak vyostřené? Tak počítali jsme s tím, že přijdu, budu aktivní a vyplynulo to z hry. Ten začátek nám nevyšel úplně podle představ, ale je super, že jsme to otočili a doufám, že v tomto tempu budeme pokračovat dále. V podstatě pro Třinec je to trošičku prestižní utkání, protože je to pro ně tisící utkání v lize a v podstatě první zápas, který v extralize hráli, byl právě proti Pardubicím. Myslíte, že mají dneska nějakou speciální taktiku proti vám? Já si myslím, že to beru jako každý jiný zápas a já doufám, že pro nich nebude vítězný. V podstatě jste otočili utkání, už vedete 3-1, s čím půjdete do dalších dvou třetin? Tak hrát dále zo zajistené obrany a vravím nepolavit v tom tempe, v kterém jsme začali. A vravím, doufám, že to dotáhneme do konce. Držíme palce, ať je utkání vítězné. Díky.